Ahoj, já jsem Míša a tohle je Waterproof Low Kids od Merrellu. Svršek boty je tvořen z praktického syntetického materiálu. Pevná konstrukce zajišťuje dětské nožce podporu, bezpečí a flexibilitu. Díky suchým zipům na nártu se bota vždy přizpůsobí specifikům chodidla. Vnitřek boty je příjemně měkký díky polstrování z materiálu Lycra, které je ošetřené antibakteriální úpravou Aegis. Díky protiskluzové úpravě v mokrém prostředí chodidlo v botě neklouže. Podrážka z kvalitního a odolného materiálu nezanechává šmouhy. Pokud máte doma malé příznivce vodních sportů, kupte si tyhle boty na merrellstore.cz.